kdo si v telefonu. Vy jste si objednal buzení šokem v 6.30? Ehm, ano. Tak šup z postele. Je půl devátý. V půjčovně lodí sedí dva šéfové a koukají na lodě na řece. Po chvíli jeden zařve. Devítko, devítko, vraťte se, už vám skončila výpůjční doba, vraťte se. Ten druhý se na něj podívá a diví se. Však my máme osm lodí. Šestko, šestko, máte nějaké problémy? Přijde děda do obchodu s počítači a že by chtěl nějaký počítač pro vnuka. A jaký byste chtěl? Ptá se prodavač. No, to nemusí být nic extra, on to má stejně jenom na hry. Povídají si dva kamarádi. Před dvěma měsíci jsem ztratil kreditku. A nahlásil si to? Ne, utrácím ní než manželka. Ještě jednou se vyspím a bude výplata. Pak se dvakrát nevyspím a bude po výplatě. Doktor, prosím vás, kvůli GDPR nesmím oslovovat pacienty jmény. Takže vy s tím siflem, pojďte za mnou. Jak se pozná, že se na železnici stávkuje? Nijak. Co je to hardware? To je část počítače, do které můžete kopnout, když přestane fungovat software. Drahý, dnes v noci se mi zdálo, že jsi mi koupil nový kožich. No, vidíš, ty mi ani nepoděkuješ. Doktor se ptá pacienta. A máte problémy s alkoholem? Ne, nemám. Já mám problém bez alkoholu. Číšník počítá útratu. Gulášovka 25, dva rohlíčky, to máme 10, když to půjde 20, prosím vás, co bylo to poslední? Tak to nejde, takže 35. Z denníku Američana na Moravě. Pondělí. Piju z Moraváky. Úterý. Skoro jsem zemřel. Středa. Zase piju z Moraváky. Čtvrtek. Lituji, že jsem nezemřel v úterý. Rybář Slečně. Tady je koupání zakázáno. To jste mi měl říct, než jsem se svlékla. Ale svlékání tady není zakázáno. Proč jste se s ženou rozvedli? Ale manželka pořád chodila po hospodách. Fakt, ona tolik pila, ale ne, ona mě hledala. Pomilování. Nechtěla by se sprojít přes park, miláčku? Ráda. To je skvělý. Tak hoď na sebe ten hezký kabát a skočme do hospody pro jedno. Ptá se policista řidiče. Jak jste si mohl, tak opilý, sednout za volant? No, těžko, ale kamarádi mi pomohli. Víte, jaký je rozdíl mezi logikou a ženskou logikou? Asi jako mezi aktem a pětním aktem. Pyrotechnik má na zádech napsáno: Pokud mě uvidíte utíkat, snažte se mě předběhnout. Katko, a proč ty si sundáváš brýle pokaždé, když přijde tvůj chlapec? No, bez brýlí vypadám líp. A on vlastně taky.